často ten český film jako postrádá to silný téma a tohle pro mě je. Takže se mi to hrozně líbilo, ale on chtěl právě, aby to hrály jiný dvě herečky. Ale já jsem ani jako neměla tu, mně se to jako líbilo, prostě jako, že mi to jen tak jako říkalo. Vlastně se nám na to i hodili, ne? Vlastně se nám na to i hodili ty dvě herečky. A Tomáš pak teda najednou se ale ozval po nějaký době, že by chtěl s náma s Jennifou udělat nějaký testy jako taky. No tak jsme udělali testy a jemu se to teda líbilo, tak nám poslal scénář, ne, ty testy byly až potom, co nám poslal scénář, ale nejdřív poslal ten scénář. Jo, ten nám nejdřív poslal ten scénář a mně se do toho vůbec nechtělo podle toho scénáře, protože to bylo pro mě strašně moc sprostý a hrozně moc zlý. A já jsem vlastně vůbec... tak moc, pro mě, že jsem to nedokázala, jako jsem si říkala, já to prostě, já nevím, jak bych to jako zahrála, mě to tak jako to, jenomže já jsem se pak jsem mluvila s Tomášem a on mi jako říkal, že to nechce, že v tom textu je to hodně explicitní a hodně, ty výrazy jsou hodně přeostřený a to, že nechce to mít úplně takhle doslovný a že to chce mít mnohem míň a tak dále a tak dále. Pak jsme byli na těch testech a já jsem teda vůbec jako i tak, já jsem se trošku bála, protože často to tak je, že vám režiséři lecos nabolíkujou před natáčením a ono to pak je úplně jinak. Takže jsem si říkala, no tak buví jestli jako a to. Takže jsem neměla úplně ambici jako zas tak prostě, já jsem mi přišly ty dvě jiné herečky jako dobrý na to, takže vlastně jsem vlastně si říkala, jo, ale tak jako, to jenom, že Tomáš říkal, že by chtěl teda nakonec nás. No ale a pro, tak jsme měli nějaký schůzky a vlastně, jak jsme potom jako fakt tak mluvili a to, tak jsme si pak jako nakonec plácli a to, že budeme točit jako s Jennifou a s tím Petrem prostě a to, tak jsme si říkali, bude super, super léto. A že to je opravdu jako zajímavý a myslím si, pro mě třeba ten film dopad jako úplně fakt jako skvěle. Jako, že já jsem to vůbec nečekala, že to bude takhle dobrý. Že až něco, co tady chybí, ale i to pojetí, kamera, všechno, kostýmy, že se hrozně dobře pracovalo s tím, že Klára Sucha dělala dobře kostýmy i tu scénu, že fakt se na tím dali hrozně záležet, což myslím, že ne, jako u nás hrozně chybí. No. A teď já teda jedu hrozně na Euforii, na HBO, že jo, na seriálu, já úplně na to vyjedu a teď si právě si říkala, že u nás něco takového chybí a vím, že něco trošku takového jsme měli v tom psovi. Skvělý pes, ale chudák, bylo mi ho někdy líto, no, že ono to je těž, jako že samozřejmě jsme herci a vlastně všechno to, co děláme, si nemáme, nemůžeme brát osobně, ale kolikrát se to nedá, jo, a teď, když jsme prostě 14 dní nebo týden točili v kuse v tom bytě, kdy on pořád dostával od nás čočku a byl pod stolem. Byl pod stolem prostě tak se to už tak už nám říkalo, jako... že už ho to štve a že teda neví, jak to jako už vydrží a to... opět jsme ho chápali a bylo nás líto, no. To je hrozný, to prostě si nejde nebrat, jako, že jsou prostě 14 hodin prostě denně jako... Furt vám někdo říká, že jste někdo stranej čok, pardon. Kope do vás, jste pod tím stolem, prostě to je, musí je hrozně psychicky náročný. Začínali jsme byt, aby jsme v kuse měli týden byt. No. Což byl mojí sousedky, to jsem Tomášovi vlastně doporučila, jsme někde seděli a on mi právě říkal, že by potřeboval nějaký byt a popisoval mi to. Já říkám, to je úplně byt Terezy, hlavně to budu mít blízko na plac, takže to musím udělat a dohodně. Máme terasu dohromady, takže jako já jsem přicházela přes terasu. No, a takže jsme natáčeli ten byt nejdřív a pak jsme točili venku, normálně jako exteriéry natáčeli. A já jsem chvilku říkala Tomášovi, že mě to štve, že zase jako v rodinném filmu Eliška je ta jako větší svinucha a já jsem zase taková ta Anička vlastně. Ale ty jsi vlastně nakonec prostě ta největší. Ale jako jo, nakonec tam jako vlastně jsem se tam našla to, že jako to, že ona nic nedělá, že ona nic neříká, že jí neřekne nedělej to, jen tak čumí a pak vlastně ještě nechá tam to udělat na konci, tak vlastně já jsem taková největší jako zbabilá svině, no trošku. No, taková. No to bylo jednu scénu tam jak přijde, jak ty se přivedeš domů toho týpka, že jo. Tak nám to vůbec nešlo nějak jako dát dohromady všichni. My jsme byli jako dost, jako Petr, my s Eliškou jsme to už věděli, tak jako měli sehraný a teď tam přišel čtvrtý element a nějak jsme to nemohli nějak dát dohromady. No, že najednou to prostě opravdu už jsme si tak, myslím, že i jako i s Tomášem, že všichni čtyři už jsme si najeli na nějaký náš jako systém nebo prostě na nějakou jako to a najednou ten nový element byl vlastně jako. A tam jsme byli strašně všichni úplně, jako i Tomáš, i my. No, a to vedro prostě šílení se tam nedalo dejchat. A teď Tomáš říkal, že to je důležitá scéna, no. Že jo, bylo to takový, no. Takže my úplně, tak jak to uděláme. No.
tak no, to bylo ostrý. Ale nakonec se to dobře nějak to, ale fakt jsme to točili třeba 6 hodin, jako v puse, i víc možná. My jsme přece dělali ten jeden záběr třeba 8 hodin. To jo, to je pravda. No, to jsme dělali fakt, celý den. Fakt celý den, fakt celý den, to bylo fakt, i myslím si, že vlastně, myslím si, že i ty lidi, že když je takovýhle vedro a ještě zatemní, no, takže tam neproudí ten vzduch absolutně žádný, myslím, že i ty lidi jsou jako pomalejší, myslím, že to taky jako hodně hraje, prostě, že ta produktivita není jako taková, ale to bylo fakt těžký, no, to byl těžký den, to jsme byli docela zoufali. Já jsem bouchla dveřma, myslím, že odejde. Ještě zoufalejší jsem byla, teda já jsem byla u té scény, kdy mě tam na tom záchodě znásilňuje a já na něj řvu ty sprostý slova, tak s těma sprostýma slovama já jsem měla úplně největší problém a myslím si, že jsem možná za svou kariéru neměla s ničím tak strašný problém jako s touhletou scénou. Musíš jasný. Mluvit častěji prostě, aby ti ale to nepřišlo. Ale jenom, že to nebylo jako já dokážu mluvit prostý slova, jako, ale to je to zlo. To zlo, no. A to je jako jiný, že to není jako jdi do prdele prostě, jestli to nemůžu říct, ale jako, že to je prostě zlý, no. Že to je prostě zlý, že to je fakt strašná, jako, a já jsem si za živýho boha, jak to moje tělo to podle mě odmítalo úplně, tak já jsem si nemohla ani ten text jako zapamatovat vůbec, mě to prostě ty sprostý slova, mě to prostě nelezlo do hlavy, já jsem z toho byla zoufala a nemohla jsem, já jsem okamžitě, když jsem si teda řekla, jo, tak to dám, tak já jsem řekla první nadávku, tak jako tak hodně nejistě a rozbrečela jsem se a z dalších 5 minut jsem brečela, že jsem zase uklidnila. Mm. Já jsem to byl fakt velký problém. To mě i samotnou mě to překvapilo, ale to s tím jsem měla opravdu problém. No. Petr má fobii s nohou. Ne. Jo, má? No, takže on musel fakt překonávat jako velkou, jako paniku, strach nebo paniku, já myslím, že odpor možná. Nebo odpor, prostě, jakože no. Má to prostě. No. A tak byli jsme to my dvě, ne, to bychom snad by museli lízat nohu nějakým. Mohl bejt rád? Mohl bejt rád, že může lízat nohy nám. Mohl bejt rád? Bylo to hrozně fajn a ten výsledek pak byl skvělý, že tam je fakt úplně totálně ten přesah a je tam to, co Tomáš chtěl jako tam dát, co nám říkal, že tam má bejt, tak to tam je. Jo, je to super. A ještě víc, než jsem jako myslela, přesně ty fotky na konci, víš, jak tam jako. Myslím, že by to mělo být o tom víc slyšet. Je to.